Zjistil jsem, že všechno, co potřebuju, jsou lidi kolem sebe. Lidi, který mám rád, který mají rádi mě. Že to mě tak nějak naplňuje. Teďka se mám najednou chystat zase na cestu do samoty a Bůh ví, kdy se přiletím podívat zpátky. Nevím, mám z toho takovou nějakou zvláštní depku. Moc se mi zpátky nechce, abych pravdu řekl. Bych měl přepnout do veselého režimu a být zase v klidu. Takže zdar, kámo, já tě vítám. Jsem rád, že zase přišel. Dneska je pondělí. Jsme tady v mém pokoji, kde je obrovský bordel, za ten týden se to tady nastřádalo a prostě já jsem na dovolené, nebudu přece uklízet, jo. Tenhle týden bude opět taky přesunovej, urazíme tisíce kilometrů, to možná to není tisíc ani, já nevím kolik to je. Každopádně, já se vracím zpátky. Máme středu, je půl pátý ráno, čeká mě dlouhá cesta a já nejsem skoro vůbec vyspaný. Sedíme v vlaku, kámo, ze Svitav do Prahy, čeká mě dneska zase let. Hold, všechno hezký jednou končí a i tenhle výlet skončil. 2,5 týdne pryč, jak takhle. Já teďka teda po 2 hodinách spánku mírem do Prahy. Dorazil na pražské letiště. Znáš takový ten pocit, jak prostě máš takový ten nervy před tou cestou, jak je to takový prostě divný. Tak přesně to teďka prožívám. Zvláštní, že když jsem letěl poprvé do Ruska, tak jsem to vůbec nic takového neprožíval a teďka, jak se vracím znova po těch intenzivních 2 týdnech, tak je to prostě něco jiného. Čím díl tu sedím, tím místo ze mě opadá. Zase začínám uvědomovat, že se vracím zpátky do normálního režimu. A už mě to ani tak neštve, jak mě to štvalo doma ráno. Bych takhle chtěl i poděkovat všem, kteří se podíleli na této mej dovolené, protože to bylo úplně neskutečný. Zároveň bych se chtěl omluvit všem lidem, který jsem nestihl prostě navštívit, bylo to fakt hodně. OK, Čechy musíš za chvilku uzavřít a zase se vrátit do Jirska makat. V Dublinu, že ze mě zase Irák. And which station from here? Oh, when you exit the building on your left from zone 2. Našel jsem bus na Connolly Station. Takový ten zvláštní pocit už ze mě asi odpadl. Už najednou zase člověk cítí, že je zpátky. Že... Cheers. Have a nice day. Tohle bylo nějaký v pohodě. Tak jsem se jednoduše dostal až na Connolly. Doufám, že jde brzo vlak do Mullingaru, protože jinak bych tady musel dlouho čekat a to se mi nechce, už se těším domů. Zatím všechno bez problému, což je na mě trošku neobvyklý, všechno stíhám na čas, paráda. Dneska to tak krásně vychází, je 3:15, vlak mi jede v celou. Paráda, co víc si přát. Zdar, kámo, tady už to asi znáš. Jsem doma, jakože doma v Irsku. Dneska byl šíleně dlouhý den, stával jsem ve 4:45. Všude jsem jenom čekal na nějaký spoje, autobusy, vlaky, letadla. Dorazil jsem, je 5 hodin odpoledne, po 12 hodinách jsem dorazil do Mullingaru a může tady začít zase můj všední život. Zase prostě začnu žít tady, přehodit ty myšlenky sem, protože z Čech se mi nechtělo. Já si dneska dám takový chill out den, prostě jenom sednu, vypnu a budu spát, protože jsem totálně unavený.
Takže já ti moc krát dík, že jsi byl zase se mnou. Nezapomeň příští týden přijít znova, ať mám pocit, že v tom nejsem sám, protože teď jsem najednou zase sám. Díky moc a měj se hezky.